už po desáté tady s některými s vámi setkávám. K letošnímu 10. výročí, jak jsem zjistila od pořadatelů, máme téměř dvojnásobný počet závodníků, takže to bude, myslím si, oslava velkolepá. Dobré odpoledne, já vás tady vítám. Zase jsme se sešli v neuvěřitelném počtu, letos i 40 posádek. Je naprosto neuvěřitelný, že se tady scházíme po deseti, po desáté. Všechny závodníky, kteří se budou dneska účastnit, tamhle na tu louku, uděláme si společnou fotku. Ale on sám to bez toho nevěděl na půl. Takže to je všechno.
řádu, nebo jak to bude? Ne, ne, jako přeci, ale my šetřit nebudeme, že kdyby někdo chtěl svíst, tak o toho se tam já bych kasíroval, takže klidně se hlašte, my vás vezeme tady pár metrů, ale bude to drahý. Tedy je to tam drahý, mělo být volno, počkáme, jak se sem dostane buď motorka nebo čtyřkolka, která na to... Takže, no, mám tady dokonce i... Jirkovi Fojtovi, který s taktovým číslem 11, který zatím ne... Hele!
Tenhle první objezd bude velice rychlý. Thank you.
zastavit. Pozor, start! Roztlačování. A tady máme ty dva upravený ústanky. Král. Prosím vás, pane, s tím Bernardínem, jděte na stranu. No prdele, teď. Já mám tak do srdku, máte. Jděte neporazil teď kest. No. Hele, je jako v té první rozdíšce, viděli jsme, nebo vy z vás, kdo jste tady nebyli. Tak, to znamená pořád, prosím, tady u toho cíle, za tím, za tou...
Takže Martin přichází na nejvyšší příčku. Dostává Jirankou taštičku. Děkujeme, byla to výborná podívaná. Dobře jsme se u toho všichni bavili. Pěkný. Jdeme na první místo zručnosti závozníka. První místo Stanislav Kolář se svým spolujezdcem. A jako hlavní cenu dostává kromě té plakety, dostává velkou sadu klíčů Gola, což je dobrá značka. Tak. Kromě diplomu, plaket, dostává hlavní cenu a tím je kompresor. Ale věříme, že nebude nafoukaný a příští rok přijede místo, ale i za to všechno, co tady pro nás připravil a zajistil, připravili takovýhle dort. Děkujem, ale velmi se těším. A máme tady první místo. První místo, neuvěřitelný čas. 5 minut 31 sekund, jako obvykle zase další traťový rekord. Stanislav Kolář. V říše snů a nikdy jsem nevěřil, že něco takového tady uvidím. Kolář jako hlavní cenu dostává motorovou pilu Husqvarna s typovým označením 236. Takže pila. Je to ctibořský masakr motorovou pilou. A na jednou už jen má, tak se zpívá.